Dneska tady pro vás mám tuhle krasavici, myšku ROG Spata X, kdy už znazmu je patrný, že je to vlastně nástupce pár let staré, možná už to může být pět let, a relativně populární myšky Spata. I tenhle ten kousek umožňuje hlavně bezdrátové, bezdrátový režim funkce na 2,4 GHz pásmě Wi-Fi, ale stejně jako její předchůdkyně je možnost tady i propojení kabelem. A začneme čím jiným než klasickým unboxingem, abychom, abychom se na tu myšku podívali. Vykoukne nás takováhle krásná krabička s logem ROG, s vrchním obalem, kde se skrývá samotná myška. Já se tady odložím. Pak tady máme sáček s vlastně na přenášení myšky v pouzdru, na to si pak podíváme, záručák. Tady pak je dokovací stanice, kterou si taky vytáhneme, jako vytáhnu celou bokem, můžeme se na to podívat už teďka rovnou takhle zblízka, kde vidíme kontaktní dobíjecí plošku. A tady potom ze zadní strany takovej, takovou dráhu pro vložení stojánku, podpěry stojánku a a taky samozřejmě tlačítko pro spárování myšky, jak jste i prvně slyšeli. Potom tady najdeme vlastně už samotný manuál k herní myšce, takovouhle vložku, která nám odděluje potom už samotné příslušenství, kde vidíme parakord, velmi ohybný kabel typu USB na USB-C, Dále tady my vidíme náhradní ROG switche, třípinový. Na ty se podíváme pak detailněji. A tady už samotný vlastně, samotná nožička ty dokovací stanice. A jako poslední tady potom je samotný šrobováček. Ten slouží k tomu, abyste si mohli vyměnit už zmíněný spínače. Když už tady máme šrobováček, tak se na to můžeme podívat alespoň tak po čistě stránce. Teď to tady asi celý dělat nebudu. Ale prvně si rozbalíme myšku. A po jím rozbalení tady máme vlastně takovéhle čtyři gumové vložky, pod kterými se skrývají samotné šroubky, na které použijeme už šrobováček šroubováček křížovej, Potom si myš otočíme takhle vlastně nahoru a odstraníme vlastně samotný krytování. Nejprve musíme ten vršek, potom tyhle samotné tlačítka a poté máme přístup už k samotným vlastně soketům s už vloženými spínači a a tady potom máme možnost vlastně nahradit novými. Vlastně ty spínače mají životnost nějakých 70 milionů kliknutí, což je více než dvojnásobek, než měla původní spata. A tím pádem už i takhle bonus, že tam máte i ty náhradní, vám po teoretické stránce dělá tu myš nesmrtelnou, prostě na spoustu let. Součástí samotné myšky je i tohoto krásný kousdro, vládkový do které si můžeme myšku přihodit spolu například s tím příslušenstvím, kdyby náhodou se něco stalo a potřebovali bychom operativně se v té myšce vrtat a vyměnit se právě ony spínače. Samozřejmě vyjde se nám tam pohodlně i tento kabel a i ta dokovací stanice. Dokovací stanice si můžeme jen tak tady ukázat, jak by se zapojila, kdy byla vystavěná. Čili máme tady ty drážky, Tady potom máme samotný stojánek, drážky do drážek. Teďka to v jednou rukou jsem teda skutečně špatně. Ale povedlo se. Stojánek si postavíme. A jak vidíte, je to i částečně jakoby magnetický, čili ta myška vám tam krásně zaklapne. A drží takhle v tom stojánku což je podle mě elegantní, hezký řešení. Samotná myška vám vydrží na bez nějak k 70 hodinám provozu. Teď vám to číslo přesně neřeknu, ale je to okolo necelých 70 hodin, což zase ve srovnání se spatou první generace za stejných podmínek je více než dvojnásobek. Byť těsně, ale je to prostě dvojnásobek. A Samotná myška je typu pro MMORPG hlavně hry, ale možná se hodí i pro nějakou kreativní činnost, protože jak vidíte má spoustu, spoustu tlačítek. My si uděláme test samotného zvuku, prvně tlačítek. Většinou nejvíc používáte tyto dva vrchní. Zvuk kolečka. Pak tady zvuk přepínače DPI který má takhle definovány defaultní čtyři profily. Nicméně, dpi -ko můžeme měřit, pardon, měřit, měnit i za pomocí rolovacího tlačítka po jemnějších krocích. Tím maximum je až 19 000 dpi. A ještě bonus ten, že vlastně indikace podsvícení kolečka při tom mění dpi nám ukazuje, jak jsme vlastně vysoko v nastavení dpi. Například skoro červená barva, je to maximální DPI a čím jdeme níž, tak se to spektrum barevný mění podle vlastně ty spektra křivky. To je takový zajímavý příjemný bonus. Tady potom z té strany vidíme další boční tlačítka. A tady potom ten přehršel celkem šesti dalších bočních tlačítek, který mají takovou vizualizaci části a roží značky toho oka, jak vidíte. A vyzkoušíme si taky jejich cvakací zvuk. Tady je nutný vynaložit jako malinko větší sílu, než například u toho klasického vrchního tlačítka, které jsou velmi jako responsivní, rychlí a mají velmi krátkou drahu toho sepnutí. Jinak ještě myška k tomu senzoru, je to optický senzor s typickou obnovací frekvencí 1000 Hz, čili taková ta klasika, která je dneska zcela ideální, víc, víceméně netřeba v praxi a DPI až po těch 19 000 taky docela extrém, ale možná někdo z vás to bude schopen využít. Samotný kabel jsem už zmiňoval, že USB-C nazývá se profesně ROG Paracord. Můžeme si to popsat tak, že to velmi, velmi ohebný kabel o délce 2 metrů. V tomto případě, co je taky možná ještě vidět, že ten kabel není úplně přesně, to zkusím dát víc na světlo, přesně jako u ty spodní hrany myši, tudíž se vám bude s myší líp pohybovat po samotné podložce. Ze spodu potom se ještě můžeme podívat na ty tlačítka v myši, kde vidíme samotné tlačítko pro spárování a tlačítko pro samotné zapnutí myšky a otvor vlastně pro ten optický senzor a tady potom vlastně i teflonový pady celkem čtyři. Myš je váhově, řekl bych, taková ta střední kategorie. Pro mě tahle ta kategorie je asi nejvýhodnější pro můj feeling. Ta myš by měla vážit nějak přes 160 gramů, vzhledem i k těm velikostem samotné konstrukce, která je magnéziová, tak to odpovídá. Když se podíváte, jak sedí do samotné ruky ta myška, tak vlastně pokrývá celý držení, celý držení ruky. A ačkoliv teďka nemám připojenou, tak prostě je to docela intuitivní, příjemný. Jediné, na co bych si musel trošku zvyknout, jelikož tyhle ty tlačítka jsem nikdy jako by osobně nepoužíval, tak právě ty boční, boční tlačítka. Ono vlastně teď se teďka uvědomím, taky. i dobře, že mají takový hrubší stisk, ty boční tlačítka, protože jelikož ty můj držíte pořád a nemáte úplně, řekněme, super v ruku, tak se může stát, že byste jakoby při jemnější reakci toho, na to tlačítko nechtěně jej uh, zaplí. jo, Takže takhle díky tomu uh, víte, že vám nikde nic neulít nechtíc, nebo uh, neudělá to žádný ten počin. Uh, myška je taky samozřejmě kompatibilní s aura posvícením, synchronizační. Uh, přes, přes software si potom můžete naladit i třeba kalibraci s vaší podložkou, uh, na programaci tlačítka, jak chcete. Uh, Těch možností tam je spousta v tom Armory Create softwaru. Na závěr, ačkoliv nedělám ještě praktický test, tak musím říct, že ta myška po všech těch teoretických stránkách vypadá velmi dobře. A zmínka ještě k tomu samotnému dobíjení. Pokud myšku zapojíte na 4 hodinky tady do ty dokovací stanice, tak by vám to mělo stačit ten další 12 hodin používání. Samozřejmě ovšem s vypnutým RGB, s tím aktivním RGB se ta použitelnost sníží.